Tak první vítězství ve finále pro Slávii a také první hat-trick, několik zápisů do historie. Martin Směřička, jak to finále hodnotíš? Úvod jsme mali trošku rozpačitý, Erapaku jsme prihrávali na nějaké vyložené šance, ale postupně jsme se zdvihli a v druhém poločase jsme to otočili. Martine, prozradíš nám něco o té taktice, kterou jste měli po tom prvním zápase, co jste si vzali z toho prvního utkání? Tak já si myslím, že už oproti tomu prvému zápasu jsme dodržali to, co jsme mali, Erapak jsme se snažili ubehat, zatím s nimi vládzeme běhat, takže dokážeme se s tímto vyrovnat a kolikrát vyhrávat. Co jste si říkali o přestávce, znovu jste museli otáčet vývoj skóre, což vám asi vyhovuje, jak to tak vypadá? Je to vždycky těžké, ale tak jsme velmi rádi, že jsme to otočili a hlavně při těch powerplay jsme to dokázali udržet a ještě ty góly přidali. Ty hodně střílíš branky do prázdné branky, jak teďka tady říkal Ondra Vahala, trénuješ si to nebo už to máš v noze od jak živa? Nevím, tak možná na konci tréninku, keď si trošku prekopáváme loptu, ale já jsem na Slovensku dával také góly, že jsem skoro doklepával a teraz už to dám spoza polovičky. Byli tady dnes i fotbalisté Slávie, vy jste byli se podívat také na jejich zápase, co tomu všemu říkáš tady v Praze, jakou podporu má Slávia? Tak futbal vedeně a hádzaná tuto, krásně to žije s těmi fanušikmi a jsem rád, že právě našimi výkonmi jsme těch fanušiků dotěhli aj sem na tribunu a fandě aj nám. Co teď čeká vás třetí finále ve čtvrtek, s čím tam pojedete do Chrudimské haly? Tak znovu musíme bojovat jeden za druhého tak, jako jdeme. Musíme se zregenerovat a zabojovat o každou loptu a doufám, že budeme úspěšní. Těšíme se na další rozhovory, gratuluju.